firmy Tristav, pan Miroslav Koukal. Čau. Já předám teď slovo Majce. Přidej mu kalhotky. Já žádný nemám dneska. To mám být gatě. Takže, drazí rockeři ze Žabin, Rekes Mudes, Pavle, Karle, Pepo a Vojto. Mně je velkou ctí, že jste mě pozvali na tady ten váš první koncert, ve kterém představujete, nebo ve kterém se můžu stát já vaší kmotrou, vaší hudební prvotiny, tady téhle, ano, děkuju. A jsem moc ráda, že ji můžu představit vám, milí posluchači a veřejnosti vlastně, vám všem mladým. Já trošku s dojetím vzpomínám totiž na kluky, když byli ještě malí, na kluky v Černohorě, oni měli takový krásný sopránek a tak jako koketovali s tou kytarou a najednou se přeplnil čas a oni tady stojí a vydávají s jedním z největších hudebních vydavatelství v České republice s Popronem. Jsem si už já i poplakala, protože je to děláno opravdu srdcem. A navíc je to rock, je to teda dobrý rock a musím teda říct, že kluci, přestože ten rock hrají, tak se na ně dá i koukat. Nemají na hlavě takové ty kounele a ty roztrhané kalhoty nebo co. A docela je na ně i pohled. Co říkáte, že jo? Takže mě nezbývá, než jim popřát hodně štěstí, radosti do další práce. A chci je trošku jako za nás starší ročníky taky vyhecovat, aby to dělali, protože to dělají fakt dobře. A chci teda jako kmotra slíbit, že aspoň já a určitě i tady pan Kukin, Mirek, budeme určitě i nadále podporovat. Takže podporovat a pomáhat. Já jsem si dokonce na to složila takovou básničku, tak na to jsem musela vytáhnout sama. Já teda nejsem takový genius jak Vojta ve skladném textu, ale Pavle, ty dál musíš basovat, aby k tomu Pepa mohl pár tónů poskládat a perfektně bubnovat. Karle, tobě ať kytara i nadále krásně stále hraje, krásně teda hraje. A Vojto, ty mistře love songu, abys k tomu mohl skládat a skládej prosím tě tím srdcem ty tvoje krásné básně. Takže blahopřeji. Karle, Pavle, Vojto, Pepo, můžu vás poprosit, pojďte si chytnout to vaše baby. Já poprosím o ten šampus a o Mirka. Bacha na hlavě. On neumí střílet. Já se pokusím vás nikoho netrefit. Drž to. Jedem. Pojďte. Takže, ať má tohle vaše první baby,